Vítáme vás v odborném učilišti Kelč. Pokud pořád nevíte, kam po základce, mrkněte se na naše videa. Třeba vám s tím pomůžeme. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Děkujeme, že jste si vybrali naši školu, odborné učiliště Kelč. Jedním z oborů, který nabízíme, jsou prodavecké práce. Který je vhodný pro děvčata i kluky. Obor nabízí práci se zbožím a komunikaci se zákazníkem. Tento obor je tříletý, je zakončen zkouškou a výučním listem. Kromě běžných předmětů se zde vyučují předměty odborné, jako jsou zbožíznalství, obchodní provoz, obchodní počty, řeč a komunikace, psychologie a propagace. Škola i praxe se prolínají v jednom týdnu. 2 dny školy, 3 dny praxe. Praxe, odborný výcvik, probíhá zde na naší cvičné prodejně. Postupně se přesouváme k našim slovním partnerům. Jako je Billa, Albert, Kaufland nebo Tesco. Podle možností blízko vašeho bydliště. A co se u nás naučíte? Manipulovat se zbožím, pečovat o něj. Komunikovat se zákazníkem. Balit zboží různými způsoby a pracovat na pokladně. A to vám teď ukážeme. Pokladna je elektronická. Zboží markujeme. A počítáme nebo skenujeme podle čárového kódu. Nákup uzavřeme. A vracíme do dané hotovosti. Přijďte si to k nám vyzkoušet. Těšíme se na vás. My, učitelky odborných výcviků, Hana Stromšíková, Jana Marečková, Martina Jiříčková.